Quadruple kill, man. Aby jste tam ještě někde měli pytel, jako se člu? Jeden tady byl a někdo ho vzal asi. Já jsem tam krl jeden pytel. Jo, nemej. Dobrý, ale vám bounty a jdem zase zpátky. Ale tady je armor box, jestli má někdo volno. Já mám munition. Jeden nesu. Já mám taky armor box. Jo, tak je to dobrý, tak nic. Máte všichni armor box. Yes, padnou mi sečně. Neskutečně. Jdu za váma. Petře, máš další tu menu? Už? Ne. Ne. What the fuck, ty vole? Jak se bude to bounty, když jí hned tohle splní? Self-revime máme, hele, všichni máme prachy, self-revime máme docela dobře rozehráno, jo, tak... Jo, plus máme zónu, taky dobře, jo. Teď už tu minu mám. Jo, tak jdej k tomu shopu. Ty vole, kdyby se zóna stáhla na tenhle náš barák, to by bylo nádherné. Jo, ale ke kterému? Jsou tady dva. Ne, normálně k tomu našemu výtahu, tam jak si už jednu dával. Jo. Nahoru, normálně. Aby vyjeli a odpalili je to do stratosféry. Kde jsou všichni? Nevidím. Ne. 47 lidí jenom, vole. Já tady s jedním killem pobíhám, vole. 12 damáš, vole. Hele, mám stopping power, nálet, máme uava, máme všechno, ty vole. Takže nás někdo hrozně zabije. Nějakým hrozně trapným způsobem umřem teď, vole. Tak se to děje, vole. Ty pič. Down jeden. Co to říkal, že chci ten teďko. Down druhý, dva down. Vedá někdo? Zvedám. Když tak mám ten airstrike, jo? A to už je pozdě, vole. Vole, já taky vlastně, víš. Já jsem tam dva down, no, ale už jsem se hořel. Už jsou zvedli. Kde je down furt? Tvoje nehází sem airstrike? Ne, dobrý. Zvedáte? Jo, dobrý. No počkejte, já jsem nevěděl, sorry Petře. Jsíš po nich, ne? Ne, nevidím je. Já už je vidím, skáču dolů. Já tam vidím, ale... To stál? Down jeden. Paráda. Zalez tam do baráku dovnitř, hajzlo. Jestli chceš použít nálet, vole, tak můžeš hodit, no už je to jedno, to můžeš pryč. Ještě bacha záda, jo, taky. Aby se na nás nesmál. Au. Odkud zas, ty jo? Nevím, Steve. Vysoký. Úplně nejvyšší? Jo. Ale co ty armor boxy, pojďte sem tady za roh jeden hodit. Já mám hovno. Má vysoký nevědění? No tamhle, už je vidím. Pravá, vysoká. Ty jsou záležné armory potom. Tady je celý tým, na tej pravé s tím stožárem. Tam jsou čtyři stojky. A on se pravá se stožárem na té značce, nebo? Ne, já tam nemůžu jo, značit, tady mám zbraň, no. No tam. Tady. Ty staj tři. Dál jeden, hoď tam nálet, tady. No, asi vedle. No, uvidíme. No. On byl down. Down. Tak nic. Škoda. Dás down? Nice. Jo. On tam jenom tam někdo bléz. Dobrý, hoši, nebudem se tady vyslovovat zbytečně. Máme munition box záložený, nebo? Já mám munition box.
Já mám. No, dobrý, nevyhazuj, nevyhazuj, jo, aby jsme věděli. Nezůstalo něco ještě u toho shopu? No, asi bych tam začal, vole, Hane, hoďme prachy, prosím tě. Kurva. Ty vole, co to je? Už. Vole, tak já pustím uahu, jo? Já jdu pro něj taky, no. Skáčou, tak já jdu. Mohu pustit to uahu teda? Jo, můžeš. Máme pičo, hoši tady nalevo, jo, od nás. Vole, a pod náma taky, vole, jsou tu. Jsi tam zalezlý, vole. Jak krysy, vole. Už vylejzaj, krysy. Nahetované jak prase, vole, zalez zpátky. Je ve mně, třeba v těch dveřích. Já jdu za váma. Co stalo, Toma? Airstrike, pryč, pryč, pryč. Utíkejte, utíkejte. Ty vole, to mi neříkej, že to sundá, Toma, vole. No. Kdyby se stihnul zvednout, tak by ho to jenom položilo, to je škoda. Ale hlídám výtah, hlídejte si ten hořejšek, jo, teď budeme hrát na přes disiráče, už žádný sniper není. Ty vole. Sniper. Jsem ti říkal, už žádný sniper není. Ty vole, utíkejte, utíkejte. To nestíhám. Stíhám. Hlídejte si hlavně, vole, to lano ze strany, vole, aby vám tam nenajeli. Já hlídám, vole, tady. 43 metrů. Vole, když tak prchy na to má, vole, asi jo. Dobrý, dobrý. Ne, dobrý, dobrý, ty vole, výborný. Pěkná práce to má. No, hlídejte si tady, ale padá, že jak... jsou na někdo padá, někdo padá. Na katomy jsou, jo? Zalez, zalez, Peťa, zalez, zalez, zalez. A někoho tu máme asi. Petře, pomož jim tam. Já hlídám furt. Zvedám Peťu. Jo, na katomy je sniper zase. Hlídejte si tady taky. Zopnul jsem, vole, down? Lovo. Super, super, máme jednoho down. Mrda. Hele, můžeme tady zůstat pak na té věži, ty vole. 14 metrů. Máme je tu? Jsem možná pojedou, vole. Máme tu někoho? Jdou po schodech asi. 8 metrů, pode mnou. Jo, jo, jdou po schodech, buďte připraven. Už jsou tu 3. Mám ho tu, ne, ne, to jsou ty tam stal spray, ty ho jsem celý. Jo, že dostane spray i tebe, Hane, jo. No. Měli by dělat do 2 miny, jestli tam jsou. Já vidím. Já vím, já ještě tady hlídám, kdybych vyjelo víc těch zmrdů. Tak my musíme hlídat teda ty schody, no. No, hlídejte schody a pak musíme vyběhnout, no, ty vole. A to vypadá, že... Jo, jeden pod náma, Peťo, jo, bacha, pod náma jsou. My budeme muset vyběhnout úplně na střechu a zalez tam do rohu, no. Peťo, spíš pojď sem takhle, pojď k sem... Tam je ten spray, víš co, oni se to leknou. Když vystřelíte, tak tam jsou. A už. 5 metrů. Kačím za katomy. 4 metry. Čekej, asi do prdele. To mi dávej bacha, jo? My je tu máme furt, no. Nebo pod náma. Nebo ne? Jo, ne, 3 metry, jsou pod náma. Furt jsou pod náma. Tam, že nejsou nad náma. Musíme vyběhnout už. Kudy? No, na schodech musíme úplně na střechu už. Zavřete tam dveře ještě, zavřete dveře. Jsou pod náma furt. Hele, kdyby vyjeli výtahem, vole, tak odpálí tam jenom, vole. Ty vole. Ty vole, se nás to sejma. Zase klídek, hoši, vole. Ty vole, ty tam peláší. Dal nejdem. Tady je, jo? Za to, jo, za viděl to... jsem ho, vidím, vím o něm. Ale musíme si dostat na ten barák, ne na to L-ko. Airstrike jsem hodil. Airstrike, musíme jít. Ty jsi ho dávnul? Ne. Tyba, ten je rychlej.
Je down. Jí, na tu brokovi něco vypíčenou. Prachy dohromady, prachy dohromady, hoši. Tady jsou dole, jsou tu dva. U tebe? Já jsem tam rozmochočil, ale dole, je zemí prý. Ty vole, kde jsi doči? Dole nebo na střeše? Dole byli, jsou zakempení mezi nabídkem. V tom baráku. Jsou regály. Bacha, byl ty máš vlevo. Ale promiň. Já jsem na tebe na střeše, jo? Jo, no tak přímo tam, ano, Jardo. Jo, ty koukáš na mě, víš teď. Aha, jo. Jsou tam dva, ty vole, to nebudu pušovat určitě. Nemám granáty ani. Mám ještě armor munition box. Ty. 30 metrů. Tam no, Jardo, tam jsem umřel. Běhaj. Jsem tady pod tebou. Já vím. Běhaj hystericky. Dva. Tam no, dva jsou tam. Musí být u tebe. Jo. Mezi nabídkem byli. Že já nechci skákat dolů. Já mám masku dobrou. Třetí tady někde. Třetí bude na hajzlíkách. Asi. Čurák? Co jsi zemlil? Ty vole, to mě to... Ty vole! No je tak chce! No ještě bys mě mohli stihnout. Hoď, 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 ty vole, my chcípneme, háž brachy. Jsou tu. Ty vole! Aha. Tak utíkej, někdo po mě střílí a sundal mě. Paráda, já jsem to věděl, vole, to má... Není dobrý nápad. Jsou tu, běž. Já štítu, já nemůžu. Pará, ty vzrchu. Možná to byl tom. Na, podle mě. No, já jsem musí dělal. Kurva, přebíj. Štítuju, tak jeden armor. Hoši, jo, zahrajeme to na přizdi sráče. Jo, bude muset. Přebíte si všechny zbraně? Mám dokonce i masku, takže pohoda. No tak jo, úplně na píču. Long way to go, no, ano. To jo. Já jdu tady podél. Už se tam mrdaj? Já má chvíle přeběhnout. Dva na dva. Ne, jdeme proti jednomu. Hoši, tak neposlouchte. To bysme možná mohli dát. Nahitovanej, je označený. Nemáš ho před sebou. On zmizel. Good night, fucker. Hoj. Nice. Na nás oči tři nepřijdou. Ne, asi jo. Počítám, že mám, vole, tak 3000 damage a 2 kily, jo. Happy hour byl. To bude bodíčku. To se nesčítá. Ne? Bohužel. Easy game, let the play fuckers. Jsou pryč. Já si jo. Kolik? Ty vole, ne? Dobrý. Čekal horší. Premium. Už AG nebo Leaf? Asi leave a logni again. Asi teď zase mám u toho druhého ghosta, abych poměřil jejich deky.